Krásný dobrý den, mé jméno je Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World jazykovky se srdcem. Já vás moc vítám u svého dalšího videa a dneska je to pozvánka na jednu naší obrovskou novinku. V nedávné době se nám povedlo navázat spolupráci s televizí Seznam, kde můžete nyní pravidelně sledovat naše nová výuková videa. Když si na www.televizeseznam.cz zadáte kanál Perfect World, tak najdete 4 naše výukové programy. Je tam angličtina, němčina, španělština a také je tam francouzština. A pravidelně tam přidáváme nová výuková videa, která zde na YouTube nenajdete. Jsou to videa, která tvoříme přímo pro televizi Seznam, takže nějaká jiná videa budeme dávat sem a nějaká jiná videa budeme dávat tam. Pokud tedy chcete mít kompletní přehled o tom, co tvoříme, co umíme a čemu rozumíme a jak vám můžeme pomoct, tak sledujte náš kanál právě na televizi Seznam, ať vám nic neunikne. Já se budu moc těšit, že se budeme potkávat i tam. Mějte se krásně. Na viděnou.